Vítám vás u dalšího Brain VR podcastu. Dneska to bude v trošku jiný formě, protože tady se mnou není Vojta, ale je tady se mnou Libor. A jak se máš, Libore? Dneska naprosto skvěle. Tak to je úžasný. Já jsem taky skvěle, protože jsem rád, že jsem mohl na chvíli jako vypadnout z Prahy po zkouškách a když jsem byl vlastně ve vlaku, tak jsem byl úplně unešený z toho prostředí, který tam jako bylo, všude zasněžíno a podobně, což prostě se jako postupně od Prahy ten sníh přebýval, že jsem chtěl jako vyskočit na každý druhý stanici a jít se jako rozeběhnout těch polí jako plných toho sněhu. Takže jsem toho takový nadšený. No a proč je tady mám? Tak je, že já jsem na tebe narazil tak nějak jako náhodou a zjistil jsem, že děláš spoustu zajímavých věcí. A my se těma věcma taky, že jo, nějaký jako mental wiring, což je prostě tvůj nějaký osobní koučovací přístup a děláš nějak jako neurokouče, neurolingvistickýho kouče pak a zabýváš se jako Wimem Hofem, takže já tak nějak věřím, že dnešní podcast se bude točit okolo chladu, zimy a možná i trochu jako nějaký Číny a podobně. A všechny ty tvý aktivity, tyhle, tak mi připadá, že mají něco společného jako s tělem, že jo, ať už to mozek, ať už je to jako tělo v nějakých extrémních podmínkách nebo prostě nějaké jako přístupy. Tak jaký ty máš přístup, jak vnímáš svý vlastní tělo? No, co se týká vnímání těla, já si myslím, že to je otázka, která je pro nás dneska velmi důležitá, protože my na ty těla často zapomínáme. Je to hodně dobře vidět u lidí, kteří jsou v managementu, neřkoliv ve vyšším managementu nebo podnikají a jsou do té práce vlastně tak zabraní, že to tělo už je pro ně jenom nějaký prostředek, kterým dopraví ten super výkonný mozek z domu do auta a pak autem do práce a pak zase zpátky. A zapomínají, že to, co se v těle děje, tak vlastně výrazným způsobem ovlivňuje kvalitu života, kvalitu myšlení. A to je něco, čím já se zabývám už spoustu roku, protože mi dává smysl sebe i ostatní lidi, který mám kolem sebe, upozorňovat na to, jakým způsobem vlastně to naše tělo a mozek ovlivňuje to vlastně, kým jsme, jací jsme a co děláme. Jo, úžasný. A jak jsi tam vlastně dostal k tomu, že se snažíš, že hledáš ty hranice, kam až tvý tělo jako je schopný dojít, nebo že prozkoumáváš ty různý dimenze fungování toho svého vlastního těla? No asi jako většina lidí, který má takovýhle zájmy, tak přes nějaký osobní problémy, protože málo kdo chce něco řešit, když nemá vlastně problém, který by řešili. Že já jsem už od vlastně první třídy na základce, možná i o něco dřív měl spoustu různých zdravotních problémů, s kůží, alergie a tak podobně, který mi dost jako znesnadňovali život vlastně na každodenní bázi. A to mě přivedlo k tomu, že, nebo přivedlo mě to k uvědomění, že západní medicína třeba je skvělá na určitý věci, ale po letech a letech, kdy jsem chodil na alergologii a k různým doktorům, kteří mi nepomohli, tak jsem chtěl nějakou cestu, která bude funkčnější, která doopravdy povede k nějakému viditelnému výsledku. No a to, co pro mě jako udělalo vlastně ten krok od té naší klasické medicíny, tak jak ji u nás lékaři využívají, ona není západní medicína jako západní medicína, to je druhá věc, ale hodně velkou službu pro mě udělala základní teorie čínské medicíny, která má na člověka úplně jiný pohled a má to úplně jinak vyskládaný, staví na jiných principech. A ta mi umožnila vidět věci tak, že do pár let, tak já jsem se zbavil vlastně všech těch problémů, který jsem měl a dneska už zůstává jenom nějaký velmi jako malý střípky toho, co kdysi bylo, který už mě nijak zvlášť život nenarušuje. Zajímavý. Takže mi připadá, že ty jsi byl taky v nějaké jako situaci, že jsi měl nějaký problém, nějakou situaci v životě, kde jsi jako měl rozhodnout, kam se vydat nějaký směr. A teďkonc, a jak jsi našel to, co funguje? Protože předpokládám, že to, co jsi našel, tak funguje. Prostě nějaká trošku hlubší poznání té čínské medicíně i další praktiky, tak to nějakým způsobem pro tebe funguje. A jakoby byla tam nějaký okamžik, kdy jsi třeba jako byl přehlcený možnostma, kterým jsi jako vystavený a musel jsi vybrat, nebo to přišlo jako prostě lusknutím prstu? Já mám asi v životě takový velký štěstí a já bych tomu i říkal požehnání, že já když si kladu nějaké otázky, tak většinou velmi rychle získávám odpovědi. A je to takový, nechci tomu říkat privilegium, ale nějaká cesta, která mě umožní věci, které spousta lidí kolem mě řeší spoustu let, tak mě nějakým způsobem ty odpovědi přichází někdy třeba ještě ten den, když se doopravdy seriózně na vážně zeptám. Já jsem se ptal i u té čínské medicíny, co je tam vlastně důležitýho, už jako člověk na základní škole. A teďka o x let později, kdy jsem tlumočil na univerzitě tradiční čínské medicíny v Tientinu, což je největší středisko čínské medicíny vůbec na světě, asi 163 fakultních nemocnic a opravdu jako velká,
velká instituce, tak jsem se dozvěděl, že lidé, aby se stali doktorem čínské medicíny v Číně, Číňané, tak musí studovat 20 let. To je šílený. To je naprosto šílený. To je nepředstavitelný kvantum informací, co ty získáš za 20 let studia a praxe. A teďka, jak to zjednodušit nějak, že jo? Já jako dítě na základní škole asi jsem neměl a ani teď nemám mentální kapacitu, abych všechny tyhle informace pobral. A kdybych to měl zhrnout vlastně jenom do dvou slov, který sami asi nebudou dávat smysl, ale je to klíč k tomu vysvětlení, tak je to yin a yang. A tady tyhle ty dva protichůdné principy vlastně z mýho úhlu pohledu, a já nejsem čínský lékař, takže možná jiný čínský lékař by to vysvětlil jinak, ale tyhle ty dva protichůdné principy vlastně schovávají téměř všechno, co se dá nějakým způsobem zkoumat, včetně zdraví a nemoci, včetně toho, že když mám problémy s nohama, tak bych se měl podívat, co je špatně s mou hlavou a obráceně, nebo když mám problém s kůží, takže bych se měl podívat dovnitř. Mm-hmm. Takže ta východní medicína spíš hledá nějaké propojení mezi třeba tou myslí a tělem, která vlastně jako funguje jako jeden takový jeden celek. Určitě vnímám jako klíčové slovo to, co jsi řekl, propojení, protože ona vnímá, že všechno spolu souvisí. Na rozdíl západní medicíny, která když játra, tak játra, když ledviny, tak ledviny. Nálepka sem, nálepka tam, krátkodobá, pak se to prostě rozbije někde jinde, že jo? A neřeší to tu příčinu, připadá dost často. Přesně. Ale tak asi si můžeme jako shodnout, že i ten západní přístup, i ten východní, tak na obou asi budou nějaký klady, jakoby i mínusy a tak. A vlastně tím propojením obou těch přístupů tak můžeme docílit, jako dosáhnout daleko progresivnější výsledků jakoby práce, hlavně sám se sebou, že? Hlavně sám se sebou. Určitě. Jeden z zajímavých bodů, ta západní medicína je skvělá v těch věcích, které jsou víc mechanické, takže v Číně upřímně řečeno nikdy bych nešel k zubařovi. Strávil jsem v Číně víc než půl roku a i když jsem se bavil s jinými lékaři, českými lékaři, který měli svou zkušenost v Číně, tak i mému kamarádovi, kterému vypadla blomba a nemohl vůbec jíst a bolelo ho to dnema nocí, tak mu řekli, hele, 20 dní počkáš, budeš v Česku, tady prosím tě k zubařovi nechoď. Takže v této situaci si velmi vážím našich doktorů a naší medicíny, protože pokud se ti zlomí noha, tak to jenom bylinama se vylečit nedá. Dá se samozřejmě, a to je téma možná zase, který odsuneme stranou, ona i ta kost se dá zhojit o něco rychleji pomocí určitých technik, ale musí se to nějak zafixovat, že jo? Nebo pokud máme potřeba odebrat žlučník nebo udělat nějakou operaci mechanicky, fyzicky, tak na to jsou západní doktoři určitě jako nejlepší profesionálové. Ale hodně silnou linku vidím v prevenci, protože i tím, jak je u nás západní medicína nastavená, a to je potřeba, myslím si, nalít čistého vína, že vlastně medikace nebo celkově farmaceutický průmysl má opravdu obrovské peníze z toho, že prodává ty farmaka. No a komu je prodává? Lidem, kteří mají problémy. Takže v jejich zájmu bohužel není lidi vyléčit, ale je, aby jejich zájmem je naprosto finančním, jasným, tomu všichni potřebujeme nějaké zdroje, tak aby lidé kupovali ty farmaka. No a jsme v špatné situaci, protože pokud my bychom jim platili velký peníze za to, že jsme zdraví, tak oni nás udrží zdraví. Takže pokud my jim platíme de facto za to, že jsme nemocní, není to úplně dobrá zpráva pro naši budoucnost. Takže by ti na východě třeba neřekli, tak vymerituj to. No ono se říká, mám tu informaci z víc zdrojů, že ve staré Číně v určitém období tak člověk měl svého lékaře, nějakého jako obvoďáka, jak bychom si to asi u nás dneska mohli představit, a mu platili. A platili mu, dokud byli zdraví. A když onemocněli, tak mu platit přestali. To je zajímavý přístup. Přístup, který mě přijde kouzelný a velmi mi to dává smysl, že stejně pojištění platíme všichni. A já když spočítám, kolik peněz třeba zaplatím jako OSVČ za pojištění zdravotní za rok, tak z toho by mohla být hodně zajímavá party nebo seminář nebo cokoliv bychom si vybrali. A já bych tyhle peníze radši investoval do svého zdraví, reálně, než do nějakého jako všeobecného balíčku, nebo pak jo, chodil za doktorem a řekl, hele, bolí mě tohle, tak rád bych odebral prostě vaše produkty a zaplatil za ně. Koupím si balíček na játra, koupím si balíček na plíce. No a kdyby jsme se posunuli zase, tak co se dá z té čínské medicíny, nebo co spíš ty praktikuješ jako každý den? Co se jako by naučil, že se to fakt dá použít v té každodenní bázi? No já jsem v tomhle hodně šílený a mám těch postupů jako strašně moc. Až tak, že jsem se tím začal živit v určité době, protože moje původní cesta byla cizí jazyky, pomáhal jsem lidem cvičit čínštinu, pracoval jsem jako tlumočník a
zlepšoval jsem angličtinu natolik, že pak za mnou lidi začali chodit a chtěli se učit anglicky, což jsem původně nenabízel a vlastně na poptávku jsem s tím začal a dneska je to většina vlastně mýho biznisu v rámci individuálních jazykových konzultací. A těch, já tomu říkám biohacky, jako biohacking nebo biohacking z angličtiny, tak používám opravdu velkou řadu. Vždycky je záleží, co chceme vlastně řešit, protože myslím si, že se nedá říct globálně, všichni by měli dělat toto, nebo brát toto, jíst toto, cvičit takhle, ale potřebujeme vědět, kam to má vést a kam je to zasazeno vlastně do toho celkového rámce. To zní hodně jako nekonkrétně a obecně, tahle odpověď, ale když dám příklad, pracuju třeba s klientama, který jsou top cyklisti v České republice a tam potřebujeme řešit vlastně od A do Z postupně, ale potřebujeme projít vlastně vším tím, co oni dělají od rána, jak vstávají, jaké mají rituály, co snídají, kdy pak trénují, jak trénují, co dělají po tréninku, co jí po tréninku, co si myslí po tréninku. Jak vypadá celý jejich den, včetně rodinného života, včetně biznisu a podnikání. To je velká výzva sjednotit vlastně profesionální sport s osobním životem, s rodinou, právě s podnikáním. A jak vypadá třeba jejich, jako když mají trénink víckrát denně, jak to vypadá zase to jídlo, jak je do toho zasazeno, jak vypadá jejich večer, jak vypadá jejich večerní rituál, extrémně důležitý, jak chodí spát, v jakém prostředí, jakou mají teplotu doma, když chodí spát, co berou třeba za doplňky před spaním, co by jim mohlo pomoct, takže ta mozaika je nesmírně široká. Vlastně to řešíme dost často vlastně i na Brain VR jako s Vojtou, že ten zaznamenávací proces je strašně důležitý. Vlastně třeba si vypsat, jaký jsem měl den, jakby co jsem dělal, kam směřuju, takový ty vize a podobné věci a pozorování toho těla, tak tam se dost často můžou vyjevit takový jako anomálie, takový jakoby prohlubně, které jsou jako potom zase jako vyplnit zpátky, že jo, aby zase člověk jako fungoval optimálně, aby to nebylo v tom extrému, že třeba jsem super soustředěný, ale vlastně nedokážu se dostat z toho frontálního roku zpátky a odpočívat jako efektivně, takže se mi jakoby rozbije zase jako jiný systém v tom těle, takže je to potom vlastně tohle pozorovat, to moje chování a hledat vlastně ty cesty, jakoby, abych se dostal na tu optimální úroveň a to už je o tom individuálním přístupu a v tomhle, ty v tomhle tom jako hádám dovedeš pomoct. Že teda jim třeba radíš, jak mají manipulovat s těma třeba anomáliama a podobně. Používám kombinaci coachingu a mentoringu, to znamená, když pracuji s klientama individuálně nebo v nějakých takových velmi malých skupinkách, třeba ve dvou nebo ve třech lidech, tak je to prostředí, kde my vlastně se můžeme efektivněji zaměřit na to, co ten daný člověk potřebuje v rámci toho, co už dělá, protože pokud je to třeba vegetarián, tak já můj úkol není přijít a říct, hele, musíš mít dvakrát denně maso. Stejně tak, pokud je zarytý masožravec, tak já mu zase nemůžu říct, hele, maso pro tebe není dobrý, kašli se na to. Takže ty coachingové principy, které já vlastně využívám a mám i trénink akreditovaný vlastně ICF, International Coaching Federation, asi nejprestižnější světový ústředí tréninku a jakoby akumulací coachů, řekněme, tak používám tyhle principy ve všech zaměřeních, ať už je to management, trénink, fyzický, mentální, jazykový trénink, kdy je velmi důležité tomu konkrétnímu člověku přinést něco, co se mu bude hodit do toho životního tempa, který už má. Dobře. A jenom teďkonc mi tady pijem úplně úžasný čaj. Jak se jmenuje? Krištof říkal, že se to jmenuje Ohnivý šaman. Ohnivý šaman. Je to fakt výborný. A máš třeba nějaký takovýhle oblíbený svý supplementy, právě takový jako biohacky ve formě čaje nebo různých doplňků? Já jsem kdysi publikoval na Facebooku jednu fotku, kterou jsem si pomenoval pracovně Wall of Biohacker, of the Biohacker, a šlo o to, že mám doma takovou pěknou jako zeď, na ní je asi kolik? 3 poličky, chodím kolem ní každý den, a na těch 3 poličkách jsou samé suplementy, různé, ať už jsou to čaje nebo doplňky stravy, všechno možné, a to jsem tak jako vyfotil z dola, aby to vypadlo dramaticky, a dal jsem to na ten Facebook. A příštích pár dní tam bylo asi 50 různých komentářů od mých klientů, kamarádů, známých, neznámých lidí taky. A sledoval jsem, co se tam vlastně děje, jak lidi na to reagují. Někteří velmi pozitivně, jeden můj dobrý kamarád, klient říkal, hele, to mi potvrzuje to, že ty seš takový jako Tim Ferriss český. to je hezký. To samozřejmě mě zahřálo u srdíčka, protože ty má samozřejmě dlouho dobu sleduju a je to určitě super vzor. A co bys vypíchnul třeba z tohoto, z té poličky? Z mý poličky aktuálně je toho víc,
Jedna z věcí, kterou dělám už velmi dlouhou dobu, tak jsou různý bylinný výluhy. Takže mám hodně silný byliny vybraný, ať už je to třeba pětilistý ženšen, který říká gynostema nebo gynostema pentafilu, ne v čínštině, ale v latině. A to je bylina, která je nesmírně silný adaptogenní činitel, to znamená, že organismu pomáhá se adaptovat nebo přizpůsobit na různý zemní vlivy. V Americe jsou dokonce instituty, které se zabývají, lékařské instituty, které se zabývají čistě jenom adaptogenníma bylinama, protože to je něco, co trochu přesahuje tu ostatní výživu, protože když máš třeba hořčík, tak ten dělá to, to a to, můžeš ho mít málo, některé věcí můžeš mít moc, třeba se hodně, teďka jsem zkoumal, co se děje v těle, když máš třeba moc železa, není dobrý stejně jako ho mít málo, některýma věcma se předávkovává těžko, vitaminem C, jo, v tabletách se jakoby moc předávkovat nedá celkově, když to samozřejmě člověk jako toho nesní celou tu pixličku, ale v každém případě adaptogenní byliny nám pomáhají se přizpůsobit na stres, třeba fyzický, mentální, pomáhají orgánům se třeba líp čistit, líp fungovat. A je to něco, co já konzumuju každý den. Mám určitý kombinace, například sibirský ženšen. V latině myslím znamená Eleuterokokus senticosus. Má to takový krásný název dlouhý. Eleuterokok se tomu říká nejčastěji u nás. A to je bylina, kterou já jsem kombinoval na radu mého kamaráda šamana i s rodiolou. Nebo tak jsme se o tom bavili a vyšlo z toho, že to by mohla být dobrá kombinace. Takže já jsem měl, i když jsem byl na instruktorském Wim Hof kurzu, tak jsem vlastně měl tady ty dvě lahvičky malý, v každý jsem měl ten silný výluh a po ránu jsem si z každé kapl prostě 50 kapek na lžičku a cítil jsem se od minuty výrazně líp, prostě ready to go. Jo, takový moc i nakopával, takový hezky, příjemně. A vlastně ty adaptogeny, tak oni mají všeobecně takový docela zajímavý účinek, že ta bylina sama o sobě, že jo, tak ta nám v tom těle jako to se jako nenaváže na nějaký gen nebo něco a nic tam jako hustýho udělá, ale vlastně ten náš organismus je přizpůsobený k tomu, že on prostě to vnímá jako něco cizorodýho a tím ten adaptogen, ta třeba já používám ashwagandu nebo bakopu monieri a podobné věci, tak ono to spouští v organismu jako celostní odpověď, to znamená, že ten náš organismus se dokáže produkovat látky, které líp dokážou bojovat s tím stresem, líp dokážou třeba jako anihilovat kyslíkový radikály, co se jako oxidativní stres, který nejvíc poškozuje jako buňky v tom těle a je produkovaný jenom člověk, když myslí, když běhá, když dělá jakoby úplně cokoliv. A v tomhle tom ty adaptogeny jsou strašně silný, že oni vlastně jsou takovým červeným knoflíkem pro to tělo, který najednou řekne a potřebuju ten jako vyrovnat nějaký ten nedostatek, prostě něco musím začít produkovat, abych s tím něco dělal. Já jsem teď přijel do Brna a zrovna tak jako mi to hezky věří, že jsem si potřeboval nakoupit nějaký oříška, nějaký takovýhle věci. A hned tady za rohem máte takový jako bioshop, že jsem tak, že teď se nesu plný batok jako různých zajímavých věcí, mám z toho strašnou radost, protože přesně tak, nic není lepší, než když ráno vstaneš a děláš třeba jako tu snídaní, jako můžeš tam kombinovat ty věci, jakože, že ten rituál jako nějakýho stereotypu, třeba když jako děláš to jídlo a takhle, tak je fajn, ale když to prostě ještě můžeš jako nakombinovat do toho, tak to je jakoby úplně úžasný. Tak a teďkonc zabývali hodně různýma tématama a přeskočili jsme ten tvůj neurocoaching a ten mental wiring, aby si něco na tohle, jestli bys to mohl rozvíct, protože tam kombinuješ vlastně učení čínštiny a nějaké jako schopnosti našeho mozku se měnit a tak. Tak jestli bys to mohl nějak rozvíct. Kdysi před spousty rokama se stala taková událost nebo situace jedné mé klientce, s kterou jsme cvičili čínštinu, ona chtěla zlepšit svoji pozici na trhu práce a celkově jako tu, řekněme, podpořit své studium mezinárodních vztahů a tak jsme se pustili do čínštiny. Znaky jsme dělali velmi takovou obrazotvornou metodou, kdy ona si vlastně pod nima vždycky měla za úkol něco představovat, nějak asociovat, spojit co nejvíc informací, co to jde. No a pak se jí stalo to, že měla nějakou velmi těžkou životní situaci a ona se octla v situaci, kdy vypověděla službu paměť, byla nějakou dobu jako o sobě úplně nevěděla, probudila se v nemocnici a když mi to vyprávěla, jak říkala, že vlastně, když se probudila, tak si nepamatovala skoro vůbec nic, ani jak se jmenuje, nebo prostě takové velmi základní věci. A jedna z prvních věcí, na kterou si začala postupně vzpomínat, tak byly ty naše čínské znaky. A na mě to udělalo, ne dojem, ale jako velkou hlubokou stopu, nad kterou já jsem pak spoustu měsíců rozmýšlel.
protože ona je velmi vzdělaná, vždycky byla. A jí by se mohlo vynořovat mysli miliony jiných věcí, které věděla mnohem díl a možná mnohem hlouběji. Ale nějakým způsobem my jsme byli schopni dosáhnout tím společným tréninkem výsledku, že tahle ta pamětní stopa, čínský znaky, což je primárně soubor čar, pod kterým si normální Evropa nespojí prostě vůbec nic, tak se dokázali v řádu prostě měsíce, dvou, tří zarýt do paměti tak, že to byla jedna z prvních věcí, které se podle této tragické události začaly vynořovat. A to mě potom přimělo k tomu přemýšlet nad znakama víc celistvě, protože jedna věc je čínština, moje značka čínština v leže, kde jsem vlastně lidem pomáhal s praxí tady tohle jazyka a doteďka pomáhám. Ale vznikla značka Mental Wiring, která zastřešuje snahu pomoct lidem líp pracovat se svým mozkem a pamětí pomocí tréninku s čínskýma znakama. A v tom tréninku používáš třeba jako vizualizaci hodně, protože ty čínský asi, že jo, hádám, nebo protože ty čínský znaky, že jo, oni jsou takový multikontextový, bych řekl, že jo, že to není prostě jako v češtině, že máme slovo, jako třeba auto, a to znamená jako auto, a vždycky to znamená auto, a jak v té čínštině to je trošku jinak, že jo. Je to víc, já říkám 3D, protože my jsme se předtím bavili, že jo, třeba o bylinách. Možná ještě se bavili o Wim Hof systému. A to jsou obě dvě, třeba i byliny, i Wim Hof systém. A teď zdány odbočuju, ale chci na tom ukázat ten princip. Tak jsou něco, kde pokud tam máš mít spoustu znalostí, tak si potřebuješ věci spojovat. Takže třeba v rámci bylin my spolupracujeme s Daliborem Chytilem, značka City Shaman, má stejnojmenný web a konec konců bývá často i v této kanceláři, kde teďka natáčíme. A my když se bavíme o biochemii, ať už v rámci bylin, anebo i Wim Hof systému, protože Dalibor to studuje i na univerzitě, má spoustu zajímavých jako vědeckých informací a typů, tak já pokud my jdeme třeba venku, že jo, já mám jenom ty plavky, je tam zima, a chci si zapamatovat informace, tak je potřebuji spojit velmi kvalitně s tím, co už já vím. Že takové, jako když máš balónek, to je ta nová informace s heliem, který ti velmi snadno unikne. Že? Když ti teďka řeknu nějaký číslo 321 a zítra se tě zeptám, tak ty budeš vědět, že jsem ti řekl v průběhu nějaký divný číslo, ale nespomeneš si za boha, co to bylo za číslo. A teď pokud mi tu informaci, jako ten heliový balónek, který strašně rychle uletí, chceme zachytit, tak mi musí přivázat na něco, co už tam pevně je. A pokud třeba někdo z tvé rodiny se narodil 21.3., nebo jsem řekl 321, tak 21.3., ano, sedí to, tak je to nějaká kotvička, která ti připoutá ten balonek jako by třeba k břežnímu molu a už není šance, že ulítne. A tohle je princip, který funguje naprosto spolehlivě, akorát je těžký ho předávat. Protože ne každýho zajímá biochemie, která zajímá třeba mě, ne každýho zajímá, vlastně žádný obor nezajímá všechny. Když to čínský znaky jsou takový neutrální trenažer, je to něco, co my si můžeme z čínštiny vytáhnout, takže to není o čínštině, to je o tréninku mozku. A znaky jsou velmi pěkný už předpřipravený nástroj, protože my nemusíme vymýšlet kolo, protože znaky už tady jsou a jsme teďka už bez nadsázky desetileté zkušenosti s čínskýma znakama, tak jsem nikde nenarazil na preciznější a promyšlenější nástroj, než je kdo ví kolik tisíc let vývoje čínských znaků, kde všechny ty kotvičky už vymyšlené jsou, to jakým způsobem jedno souvisí s druhým, a my to jenom objevujeme a odkrýváme. Mm-hmm. A mapujete třeba i nějak ten vývoj u vašich klientů, třeba nějakýma studiema, třeba zlepšení kognitivní schopností, paměti a podobných věcí, nebo kde je to jako přesně aplikovatelné tohleto? Studie jsou velmi zajímavá věc, o které já bych dokázal mluvit dlouho. Reálná vědecká studie na tohle, tak my jsme začali jsme na univerzitě aplikovaného managementu, kde vlastně mental wiring tvoří jádro mé doktorské práce nebo profesního doktorátu, což je co jiné než ten akademický, ale toho teď nebudu zabíhat. A ty metody, které my máme k dispozici, tak je jednak psychologická diagnostika, kterou dělají na univerzitě a mají k dispozici. Máme testy paměti a já mám jednu kamarádku, kolegyni, s kterou jsme se seznámili právě pod záminkou tohoto projektu, která pracuje s technologií neurofeedbacku, což je velmi zajímavá technologie, která vlastně napojením elektrod na mozek, respektive na hlavu, tak dokáže snímat různé mozkové vlny v různých částech mozku a měřit, jak je člověk na tom, dá se z toho vyčíst prostě spoustu věcí. Záleží, kdo co z toho vlastně umí vyčíst. Mm-hmm. Takže když třeba učíte ty lidi ty čínský znaky, tak je napojíte na neurofeedback a oni se tak můžou jako korigovat tu svoji aktivitu?
ten plán výzkumu vlastně měření na začátku, uprostřed, na konci, jak to u výzkumu bývá, když se měří nějaká biometrická data, vlastně nám jde o to, a o tom jsme se bavili velmi dlouho, jakým způsobem nadizajnovat ten výzkum nebo na co koukat v rámci toho měření, aby jsme získali ty nejprůkaznější výsledky. A jedna ze zajímavých linek je stres. Když před člověka dáš nějaký obrázek, kde x čar a teď pamatuj si to a on má stresovou reakci, a to je na tom neurofeedbacku, se to nedá skrýt. Obličem zkušený člověk, ať už je to karetní hráč nebo manažer, tak nepoznáš, on může mít jako grave emergency, může se strašně bát, a ty to na něj nepoznáš, protože je velmi dobrý herec. Na tom neurofeedbacku se to prostě, buď máš strach, nebo ne, buď je to na těch mozkových vlnách vidět, nebo ne. Takže to spočívá v tom jako uvědomění, že ten člověk občas může pociťovat stres a neuvědomovat si to a tam vlastně v té mozkové aktivitě to uvidí přímo? No, já teďka mám projekt, který mu říkáme neurovzdělávání, s jednou mojí zase jinou bývalou klientkou, současnou kolegyní, kamarádkou, a ona má spoustu, dneska už desítek let, řekněme 20-30 let praxe právě s firemním vzděláváním, s HR managementem, a ona říkala, že jeden z tří největších strachů ve firmách celkově je strach ze vzdělávání, vlastně z kompetenčního růstu. Takže vzdělávání je něco, co lidi dokáže vystresovat velmi výrazně, a hlavně v dnešní době, kdy se nás valí informacemi, zjišťujeme, že jsme velmi nekompetentní v něčem. Já třeba teďka jako rozjíždím instagramový účet a teďka se bavím s těma kamarádama, jak to vyfotit a jak to tam postnout, a připadám si někdy jako Alenka v Říši divu. Já to mám podobný. A nechci vidět, jak se cítí lidi, kterým je 50 nebo 60 a mají k těm technologiím jako větší odstup ještě než třeba máme my dva. A snaží se taky ale do toho proniknout. Takže kompetenční růst i ve firmách je něco, co dokáže způsobit stres. A proto jsme se rozhodli, že stres je jeden ze zajímavých ukazatelů toho, jak člověk vlastně postoupil na té cestě od začátku, průběhu a na konci v rámci čínských znaků. Takže ten neurofeedback je takový zajímavý nástroj, jak trackovat třeba ten vývoj osobní, jako co se týče stresu, co se týče schopnosti vzdělávat se, protože přesně jako mozek zase funguje úplně ideálně v prostředí, který dokáže kontrolovat, kterým jako vytváří smysl, takže který je jakoby bez stresu. A když člověk pak jako dokáže to svý chování nějakým způsobem regulovat nebo se uvědomovat. Takže co třeba ten stres jako znamená pro tebe? Nebo zažíváš stres jako teďkonc? Máš úzkosti třeba občas? Řeba jo. Když se podíváme teďka na další téma, to je právě ten stres, jak o něm mluvíš. Pro mě je život, jako byl stres až donedávna poměrně jako akutní nebo urgentní, protože já jsem z prostředí, který bylo hodně jako svázaný mentálně, vlastně místama i fyzicky, že jsem nepocitoval moc svobody, a i teďka, když vlastně jsem naprosto svobodný, že podnikám a jakoby si můžu dělat, co chci, tak můžu si ten život prostě naplánovat tak, jak já uznám, tak pořád cítím, že mě ještě něco trochu spoutává, ale už je to mnohem lepší, než to bylo. A dneska máme rozjetý projekt na stress management. Já buď školím ve firmách, nebo dělám otevřený kurzy stress managementu, který mám nastavený hlavně na různých dechových technikách. A v neposlední řadě máme teďka hodně zajímavý projekt Stressless, který máme s Veronikou Jelinkovou a Honzou Hovadem, kteří jsou skvělí lidi. Jsem moc rád, že jsem měl možnost potkat a že můžeme spolupracovat. A teďka vlastně dáváme know-how a osobní zkušenosti a příběhy nás tří dohromady. A máme z toho vlastně vypracovaný Stressless koncept, což zase jsou semináře jednodenní. Je k dispozici víkendová verze, která vlastně už existuje několik let, ale teďka jsme to dali do jednoho dne, kdy vlastně lidi mají možnost okusit ty nejzajímavější techniky z našich zkušeností, kterým v rámci 6-7 hodin můžou velmi výrazně pomoct organismus, psychiku, ale hlavně tělo očistit od různých stresových stop, ať už jsou odkudkoliv, a navodit si, řekněme, takový jako klid 2.0. Klid 2.0, to je hezký. Jak pracuješ s tím stresem? Já pracuji s stresem čistě skrz biologii, to naše zase tělo, jak si to řekl na začátku, a to se mi moc líbí, je mi to sympatický, protože i náš mozek je vlastně fyzický orgán, že zase je to naše tělo. Nevidím důvod, jak se rozděluje mozek a tělo, ale mozek je taky tělo. Že? No jasně. A to všechno, co se nám děje v hlavě, tak je o tom, co se děje v těle. Takže to, že má někdo třeba špatnou náladu nebo i depresi, tak to není není to primárně o té zevní realitě, protože to, o tom se mluví, že o moderní psychologii a coachingu, že svět bude takový, jaký my ho budeme vnímat.
ale jde o to, co se děje konkrétně v těle. Takže třeba deprese je v těle spojená s vyšší mírou zánětu nebo zánětlivých reakcí. A já třeba jsem prožil hodně silnou depresi před několika rokama po rozchodu s mou dlouholetou přítelkyní. A to mě naučilo vnímat depresi jako něco, proti čemu se dá působit třeba chladem a dýcháním velmi dobře. Fakt je to, co mě víc posílilo na té cestě za Wim Hof metodou, systémem. A stres mě to naučilo vnímat velmi biologicky, protože pokud je člověk jako velmi na dně, doopravdy, psychicky, tak z toho se psychikou jako nevyhrabe, myšlením. Není realita říkat si, bude to dobrý, není to dobrý. Je to černá díra a je to děsivý a temný. A jediný, co v tomhle mě osobně pomohlo a s čím já dneska pomáhám jiným lidem, tak je pracovat s tělem, s tím stresem, že i deprese je velmi silný, že fyziologický stres vlastně. Člověk, který je ve stresu, v depresi nebo má jiný duševní stavy, které nejsou úplně jako pozitivní, tak je to velmi energeticky namáhavý. Člověk, který je ve stresu, tak večer je unavený. Když pracujeme naopak, pozitivně všechno se daří, tak najednou tu energii máme. Takže je to hodně o našem těle, o našem energetickém systému, o mitochondriích, o tom, jak s nima umíme pracovat, jestli jako na ně dbáme, máme tu rozcvičku, ranní rituály, že opijeme ten čajík, máme adaptogenní bylinky, a nebo to smetem ze stolu, a to je proslabý, to jsou blbosti, jděte s tím pryč, já se nebudu otužovat a jdete, ale pak někdy, pokud je to člověku souzeno, tak mu jako přijdou k němu ty informace, ať už násilnou nebo mí násilnou, nebo nějakou jako horší formou, kde je nám ukázáno, že opravdu to tělo je dobrý se starat. Mm-hmm. To určitě, to tělo jako je tak, to říkám, jak plastelína, který se jako obtlačuje to prostě, co vnímáš, co do ní dáváš, a pak ti to jako vrátí třeba na druhé straně s daným odrazem zpátky. Možná k tomuhle ještě si můžu doplnit. Mm-hmm. Ta plastelína, to mě inspirovalo, to je skvělý příklad. Protože de facto i ten stres, jak jsme se o něm bavili a možná jsme teďka ke konci trošičku od něj odběhli, ale v mým vnímání stresu je důležitý bod to, že je to něco, co je v těle otištěný právě jako do té plastelíny a je to tam i na fyzické úrovni. Se říká jako stres, to je v hlavě. Já slychám spoustu lidí kolem sebe říkat, že otužování je v hlavě, že stres je v hlavě a tak dále. Není to úplně pravda, protože to všechno je velmi fyziologicky. Já když jsem jako moje tělo, když není připravený na to se ponořit do díře v ledu, tak já to nevymyslím hlavou nějak, jako jsem, nejsem připravený, nedá se to, jako pokud nejsem vyloženě připravený, tak to není dobrý nápad. A stejně tak s tím stresem, pokud mám stres, tak to, co mě z něj může dostat hned, aniž bych se snažil něco zase si přemýšlet, tak protože že naše racionální myšlení o prefrontální kortex jsou 2%, dvě mizivý nejnovější mladoučký procenta, který jsou naprostý nic proti těm starým archaickým animálním částím mozku, který se starají, že o ten fight and flight, a který řídí vlastně to naše až fyzické přežití. No a proto my potřebujeme adresovat u stresu právě tady ty starý části mozku a ten starý biologický systém, protože ty mladí vědějí kulový, že jo. Když máš pětiletý dítě a člověka, který 20 let stavěl elektrárny, a stojíte u té elektrárny, tak koho z nich se zeptáš? To je hezký. My většinou to děláme tak, že se v těle ptáme toho pětiletého dítěte, té racionální mysli, jako teď jsem ve stresu, dělej s tím, prosím něco, a ignorujeme toho odborníka, co už to dělá 20-30 let, který nám samozřejmě může poskytnout ty nástroje. To, ten odborník v tom příkladu je vlastně ta naše stará archaická část, ty starší části mozku, který super reagují třeba na dýchání, protože dýchání ovlivňuje nervové a hormonální systém hodně hluboce, a pokud jsem vyklepaný, jak se říká lidově, a já jsem strávil asi rok a půl nebo dva v řečnickém klubu Toastmasters, nevynechal jsem ani jednou, chodili jsme tam s mou tehdejší ruskou přítelkyní a bylo to skvělý. Bylo to skvělý. A to mě naučilo od úrovně, kdy jsem měl totální jako paniku předtím, než jsem měl se ukázat před lidma, měl jsem paniku v průběhu, když jsem jako si zase sedl, tak jsem řekl, to bylo hrozný, to teda fakt jako nejsem se sebou spokojený. A takhle vypadly ty mý první řečnický výstupy, ale moje taková charakteristika je, že já se prostě na to nevykašlu a dělám to dál a dál. A pak se tím živím třeba. To je úplně ideální. Takže co je takový úplně ten nejmenší trigger, který člověk může udělat, aby se dostal třeba jako z té komfortní zóny, z toho pohodlí i toho
Já to beru i třeba, jako když má depresi, že prostě ono je strašně těžké něco měnit, takže to je prostě nějaký rámec, z kterého se strašně těžko udělá ten krok ven. Mm-hmm. Takže co jako nejjednodušší člověk může udělat, aby prostě udělal úplně jenom, že by kopnul do té hrany? To je dobrá otázka. I teďka, jak si vlastně rukama nazračil ten rámec, ten čtverec, tak já si o toho s dovolením odrazím, protože jedna skvělá dechová technika, která nám může pomoct se uklidnit a dostat do tady a teď a smáznout jakoby ten akutní, aktuální stres, který máme. A ta technika, kterou já jsem používal i u těch řečnických výstupů, pak samozřejmě nějaký rok poté, co jsem začal, když jsem se o té technice vůbec dozvěděl a skvěle mi to pomáhá, dělám ji třeba někdy ráno, v poledne, večer, když je příležitost, aspoň na chvíli. A to je technika, která se jmenuje takzvaný krabicový dech. Velmi jednoduché. Nádech, pauza, výdech, pauza, 4 cykly, které musí být stejně dlouhé. Klasicky se počítá do 4, protože i čtverec má 4 rámce. Mimo jiné to technika, která pochází z amerických speciálních jednotek, většinou je s ní spojován Mark Divine, což je bývalý velitel speciálních jednotek u Navy Seals v Americe. Dneska mají institut a učí lidi takový ty praktické věci, které ta armáda má. A to jsem odbočil od toho technického popisu, v každém případě číslo 4 většinou bývá taková jasná guideline neboli vodítko, takže nadechuju, počítám si 1, 2, 3, 4, pak zadržím dech, 1, 2, 3, 4, vydechuju pomalu 1, 2, 3, 4 a zadržím dech dole, 1, 2, 3, 4. Je to jednoduchý, můžu si to měřit, doporučuji začátku určitě to měřit na stopkách, protože my si myslíme, že můžu nadechovat velmi pomalu, to je jednoduchý, a pak zjistíme, že ta zádrž dole, vlastně ta poslední část krabice, takže je třeba poloviční. To nechceme, my potřebujeme, aby to celé bylo stejné, takže to už je o tom procesu. A taky se to týká toho biometrického měření nebo měření reálně, co se v těle děje, měření toho přesného, exaktního, že my si často myslíme, máme pocit, a to je velmi vtipná věc, protože spoustu věcí, které si myslíme, jsou úplně mimo. Já mám pocit, že ne, není to tak. Proto dneska je o to větší poptávka i u firemních školení, i u školení stress managementu, i u školení profesionálních sportovců, co se dá, tak to měřit. Protože názory jsou fajn. Je super mít názor samozřejmě odborníka, ne na Facebooku, že jo, komentář nějakého hejtera, ale i ten odborník, jako jak se říkají v psychiatrii, třeba educated guess, jako vzdělaný odhad. To bychom se dostali k téhle tématice vodozdál, třeba k psychiatrii a k tomu, jak dneska vlastně se ty věci vyšetřují nebo naopak nevyšetřují, jak lékaři vlastně u nás hádají, běžně když přijdeš k doktorovi, že on uhodne, co by ti mohlo pomoct, tě nezměří, že? Předepíše léky na základě jako odborného odhadu. A stejně tak i ve stresu, stres se dá krásně měřit pomocí třeba HRV, určitě znáš, že? Jako taky člověk, který se zabývá tím, jak to funguje vevnitř, takže to, jakým způsobem třeba tluče srdce. Jsou tam malinké odchylky, řádu třeba setin sekund, které ale čím jsou větší, tím lepší, protože náš nervový systém je víc jako adaptibilní, líp se umí přizpůsobovat. To je jedna z možností, která dneska už je spousta aplikací, takže není to na mobilu, takže není to jako těžká věc. Neurofeedback je pokročilejší, ale velmi jako dobrá technologie, jak měřit stres, jestli tam je nebo není. A samozřejmě vlastní pocit je taky věc, kterou neříkám, že se neměli použít, naopak. Vlastní pocit je to, co já doporučuji klientům pořád jako se sledovat a kultivovat to porozumění tomu svýmu vnitřnímu prostředí. Takže my po provádění třeba toho krabicového dechu 4-4-4-4 za pár minut se výrazně můžeme cítit klidněji. A pak, když srovnáme třeba ten výstup na stage, na tom pódiu, doporučuji určitě jako mít tuto zkušenost, vystoupit před lidma a něco jim říct ze sebe, tak můžeme vidět, že po provádění tohle dýchání prostě tam jdeme s klidem, že to najednou v pohodě. Ono je zajímavé jako to používat i jakože se na to tělo na to navyknout, protože když jsem ve stresu, třeba mi čeká zkouška, tak já si nevzpomenu, hele, teďkon zdejchej, dejchej, dejchej. Ale právě už to jako vydobí na takovou úroveň, že najednou a něco není v pořádku, začnu dejchat, začnu to prostě uklidňovat, začnu s tím nějak pracovat. A třeba já jsem měl takový jako různý, třeba problém jako fakt s tou úzkostí, kdy jsem měl mluvit před lidma, kdy jsem měl mluvit jenom s lidma, jako i prostě s kamarádama a takhle. A vlastně začal jsem jako meditovat docela pozdě, s tím dechem jsem taky nějak pracoval a třeba v té meditace tak mi ty myšlenky před sebou unikly občas do té budoucnosti a furt tam byla jakoby ta úzkost nebo do té minulosti a furt to se nějak přelejvalo.
A co mě překvapilo, tak bylo to, že když jsem se začal dát studený sprchy a začal ten deck jakoby aplikovat v tom studeném prostředí, tak tam najednou je takový to prostě shut up, prostě tam by se stichne, najednou je to wow, dech, studená voda, stres, něco prostě hotovýho, jo, tady je úplně nějaká nová věc. A jsme překvapil, protože najednou jsem měl jako tak čistou mysl potom a ještě jak se to tělo rozehřeje, když prostě přijdeš z té studené sprchy, tak to je úplně, úplně jiný pocit. Fakt jako jiná mentální dimenze fungování mi přijde. A tady na to se krásně váže, že jo, Wim Hof, ty děláš instruktora Wim Hofový metody. A jak to používáš jako v tvé své osobní praxi? Ne jako jak to školíš, ale jak to používáš ty? Já jsem to používal za poslední 3 zimy velmi intenzivně. Že moje cesta od té doby, kdy jsem se vůbec dozvěděl, že nějaký pán jménem Wim Hof existuje, až po to, kdy jsem vlastně dokončil ten oficiální instruktorský kurz, což jsem teďka aktuálně podle mého vědomí jediný Čech, v Česku žijící Čech, který prošel tady tímhletím kurzem. A moje praxe začátku byla taková, že já jsem byl ve velmi tuhé depresi právě po rozchodu s tou přítelkyní, jak jsem o tom mluvil. No a ten vztah mezi náma byl velmi takový jako pro mě blízkej, až jako duchovně blízkej, nebylo to jenom o té fyzické přitažlivosti, o nějakých jako emocích a tak, ale vnímal jsem tam velkou hloubku a poté, co jsme se rozešli, nebo respektive to byl její impuls, jak to tak někdy bývá v životě, když ženy se rozcházejí nějakým způsobem, jako mi přijde jednodušeji než mi muži, nebo aspoň já. A já jsem se, chvíli jsem si myslel, že to bude dobrý, že mám ten volný čas a tak. A pak jsem se propadl do takové hluboké díry, depresivní. A proč o tom mluvím, abych ukázal, proč vlastně já jsem začal zabývat ledovým tréninkem s určitou polem velmi extrémně, protože já jsem tak trochu extrémista, řešili jsme to v poslední době i s Verčou Jelínkovou, kterou jsem zmiňoval a dějou se úžasné věci, protože i ona dřív byla v tomhle dost extrémní a ještě ona je žena, takže tam je to jakoby ještě něco extrémnější, že u mě ještě je to tak nějak pochopitelný z určitou pohledu, ale tím ženy nechci podceňovat, že de facto ženy jsou v jádru silnější než my. V každém případě ona teďka přišla k zajímavému uvědomění, že vlastně potřebuje trochu změnit svůj přístup k chladu, nebo ne trochu, ale možná diametrálně, protože toho spousty zažila, ale teď ta cesta vede trochu jiným směrem, že už to není o těch extrémních výkonech pro ní. A pro mě to o těch extrémních výkonech bylo v určité době a teď pořád se jim vlastně nevyhýbám, akorát je dělám nějakým způsobem rozuměji s ohledem na ten celý obrázek, protože já jsem takový vojenský naladěný, vždycky na některých seminářích to lidem říkám, aby hnedka věděli, jako, kde jsou a jak jsou. Protože já potřebuji nějakou seriózní výzvu. A když něco dělám, tak chci v tom být hodně dobrý. Ne kvůli tomu, abych se tím chlubil, a pak můj velký problém byl, že jsem o věcech byl v nich dobré, nemluvil jsem o nich, to taky není úplně ono. Ale abych se vrátil zpět k tomu reálně k tomu otužování, jak já jsem začínal, tak já jsem si nastavil v tom velmi depresivním stavu, kde chlad, jak si to popsal, že to je taková velká síla a mě pomohl fungovat vůbec tam, kde bych normálně se asi jako rozpadl fyzicky, psychicky. Takže ráno jsem si dal studenou sprchu. Já jsem už nějakou dobu předtím, já se otužuju teda už od základky, ale nějakým způsobem seriózněji jsem začal právě ještě předtím, než jsme se rozcházeli, možná to byla. Už nevím, kde ta informace ke mně přišla. V každém případě začal jsem si sprchovat končetiny studenou vodou, jako velmi studenou, na podzim. A dneska vlastně na to mám nabudovaný tréninkový plán pro lidi, s kterýma pracuji, ať už individuálně nebo ve skupinách, kde opravdu potřeba začít postupně. A já jsem takhle začal od končetin vlastně pod kolenama, pod loktama s velmi studenou vodou. Pak, až jsem tak cítil, to můžou být dny, ale můžou to být taky měsíce. Pro mě to bylo, řekněme, několik týdnů, 3, 4. Když jsem si začal sprchovat celý končetiny, pak zase po několika týdnech i předek těla, pak zase po nějaké době, když jsem to praktikoval, i boky, které jsou citlivější, a nakonec záda, že jo, zadek a tady ty části těla. Takže dneska já si můžu super studenou sprchu pustit na jakoukoliv část těla, včetně hlavy, včetně prostě pohlavních orgánů, včetně úplně všude, protože všechny tyhle části jsem postupně otužil v té studené sprše tak, že vím, že si můžu být jistý, že moje záda, že můj zadek, že moje cokoliv, ten chlad prostě snáší dobře a že se nestane nic, co nechci. Což se občas stávalo a lidem se to stává, může se zaseknout nějaký sval, třeba když na to není připravený, párkrát se mi stalo, že se mi něco jako seklo, když jsem to moc trápil tou studenou, ale pak se to nějak rozchodilo. Samozřejmě každý jsme jiný, je potřeba být opatrný a zase, jak jsme byli u té tématiky, poslouchat tělo. Jasně, není třeba úplně dobrý, když se dá studenou sprchu a jako začne se ti třást tělo, ale musíš tam jako fakt vydržet v tom, že jo, a
A tak, no. A teďkonc... Možná bych dodal k tomuhle, ono je to všechno nějaký nástroj. Protože pokud si posilovat svou mentální stránku a vím, že hele, teďka chci vybudovat velký biznis, nebo teďka jsem v totální depresi, potřebuji se z toho dostat, tak já vždycky říkám, že extrémní situace vyžaduje extrémní řešení, asi nejsem první, kdo to říká, možná jsem to někde slyšel a jenom to opisuju, ale když stojíme před nějakou velkou výzvou, tak to potřebuje významný jako striktní řešení. A proto já tehdy jsem ty sprchy nakonec, když jsem se dostal k té celotělní studené sprše, tak jsem prodlužoval až jako extrémně. Já jsem měl třeba 20 minut v té sprše, nebo 25 a sválně jsem to stopoval, abych měl ne pocit, ale realitu. A měl jsem za cíl, že celou tu dobu se sprchuju někde. Ruce, nohy, střed těla, pořád takhle jako dokola. A to nebylo všechno, protože tohle byla ranní rutina. Já jsem večer chodil ven, třeba na 20 minut, pak 30, 40, někdy víc, někdy míň. V Brně, ven, tu první zimu v kraťasech a v tílku. Někdy s šátkem na krku, protože jsem vždycky měl jakoby slabost pro ten krk, jednoduše jsem tam nakladl. A to jsem vždycky, každou zimu jsem udělal nějaký další krok za ty poslední tři zimy. Takže tohle byl základ, kdy vlastně v tom tílku a kratěch jsem vyrazil v zimě ve sněhu prakticky kamkoliv na několik desítek minut. Tu další zimu jsem sundal šátek, už jsem nenosil vůbec, tílko taky ne, takže jsem měl kratěsy a nebo jenom plavky. A letos to, co se učím a s čím pokusuju, tak je chůze na boso, kdy vlastně i teďka ve sněhu mě potěšilo, že už se mi daří chodit třeba 10-20 minut bez toho, aniž bych vlastně měl nějaký problém. Když jsem zase na to nastavený, ono to není, že ho srovnávat se je záleží, v jakým duševním stavu zrovna člověk. A když mám na to chuť, tak 20 minut chůze prostě po zmrzlých chodnících a po sněhu, tak je něco, co mě jako nesmírně nabije. Koukal jsem na Instagramu právě na fotku v žabkách ve sněhu a zamrzlo mě z toho. Takže extrém. Ty jsi tady úplně, nebo někde před pár minutama, tak jsme načali jako téma různých úzkostí a depresí. A v dnešní době je strašný problém se různými jako autozánětlivými infekcemi, což prostě ta deprese i ta úzkost, tak jakoby tam je měřitelná, zvýšená vlastně zánětlivost v tom těle. Jak extrém, jakou roli může extrém hrát v přístupu a řekněme jako léčení těch anomálí? No, naprosto zásadní, protože my dneska, vlastně i my lidi, který nemáme nějaký takovýhle problémy viditelně, tak my vlastně máme, protože člověk nemusí být oficiálně pacient nějakého třeba autoimunitního onemocnění na to, aby měl zvedlou ty zánětlivý markery v krvi. To dneska máme vlastně všichni, kdo žijeme tady. Takže to je jeden z důvodů, proč si myslím, že konkrétně Wim Hof metoda a otužování se teďka tak rozvíjí, protože letos, a není to jenom tím, že do toho dělám, takže lidi, kteří to dělají, jsou přirozeně kolem mě, ale i lidi, moji kamarádi, tak říkají, hele, to je zvláštní, teď se s tím roztrh pytel. Prostě každý najednou se otužuje, mnohem víc než jako před 5 lety, to dělalo pár nějakých šílenců a prostě 50-letých chlapů, kteří byli rádi, že odejdou na chvíli z toho domu a mají tam nějakou tu fyzickou výzvu, že jo, pak si dají panáka a jdou domů zase. Když to dneska to dělá strašná spousta lidí a Wim Hof metoda, která má nějaký trochu systém, není to v úzovkách jenom otužování, tak z mýho úhlu pohledu je tolik žádaná a zrovna teďka dostala možnost se takhle po světě projevit, kvůli tomu, že ona nás v té super jako vevnitř ohnivé, zánětlivé době, aspoň ty čínský medicíny, že zánět, oheň, teplo, přílišný yang, tak ona nám ho schladí tím extrémním zase jiným. Takže my se učíme i třeba Wim Hof dechovou technikou, i právě chladem, specifickýma metodama různýma, jak s tím chladem pracovat, že jo? To se nedá bez hlavě, musí být zase zatím nějaký systém. Tak pomocí nich my ten zánět, zánětlivý reakce velmi efektivně snižujeme a dneska jsou výzkumy a já dokonce iniciuju další vědecký výzkumy ve spolupráci s různýma vědeckýma pracovištěma, ať už jsou na Masarykově univerzitě nebo v Praze, kdy vlastně s Wimem Hofem osobně o tom komunikujeme, protože ho výzkumy velmi zajímají a už jsme o tom osobně mluvili spoustu desítek minut. A takhle jakoby jeden v jeden, jak já vždycky říkám osobně, prostě mezi 4 očima. A mě to fascinuje, jakým způsobem se jednoduše dá udělat tak zásadní změna v těle, jako je právě snížení tady těch zánětlivých reakcí.
kdy imunita se harmonizuje, srovnává ani moc, ani málo, takže my nejsme nachlazený, zároveň nemáme autoimunitní problémy, což jsou třeba právě ty alergie, jak jsem o nich mluvil, ale je to spousta ještě děsivějších věcí, jako je, že o revmatická artritida, jsou to různý záněty, střev a tak, Crohnova choroba, jsou to věci, které jsou fakt velmi nepříjemné. A chlad je něco, co je výborná prevence, nejdůležitější prevence. A pokud se to vyskytne, tak s tím můžeme něco dělat bez, neříkám, že bez medikací, protože nejsem lékař, nemám úplně jako právo říct, hele, nemedikujte se, otužujte se, ale pokud někdo má tady tenhle ten problém, tak otužování a chlad v kombinaci třeba s Wim Hofovou technikou může nesmírně pomoct. A my to za chvíli v České republice budeme ukazovat i vědecky. Já jsem právě vždycky posedlý takovým tím vědeckým pozadím těch fenoménů, protože jedna věc je právě, že to tak funguje, a druhá věc je právě jako, jedna věc je ten pocit a druhá věc je to změřit, že jo, jak se krásně řekl před chvílí. A třeba ta silnější imunita, už jsem včera jsem narazil na jednu studii právě, kde měřili lidi, kteří si právě dávali stojenou sprchu vždycky po ránu, a oni měli vlastně vyšší počet bílých krvinek v krevním řečišti. To znamená, že ty bílé krvinky nějakým způsobem reagovaly na tu stresovou situaci a vlastně započala tam nějaká jako vyšší produkce v kostní dřeni, a pak to vlastně ten člověk ve výsledku je pak víc rezistentní, víc prostě odolnější vůči různým infekcím a nemocem a různým věcem. No a ta inflammation, že jo, ta zánětlivost jde ruku v ruce jako se stresem a jako s nějakým chronickým stresem, a my jsme furt jako pod jeho nátlakem a on poškozuje naše buňky a prostě docela negativně ovlivňuje jako naše každodenní zkušenost. Máme dobrý stres, to je ten rychlej, který potřebuje, když prostě od někud zdrháme, a pak máme ten dlouhodobý, ten chronický, který jako když ho máme furt, tak prostě to není úplně dobrý. Jak třeba ta Wim Hofova metoda může regulovat ten stres, protože já jsem přijde co v hormetický reakce, jestli ti něco říká. Já ještě budu reagovat trochu na ty typy stresu, že klasicky rozdělujeme na EU stres a distres, ten pozitivní, který mi umožní stíhat deadliny a motivovat mě vlastně pozitivně, a ten distres, když už je toho moc a já už prostě nestíhám, nemůžu, je toho prostě moc. Ten dlouho a krátkodobý stres vlastně jsou ještě jiný ukazatele, který v těle, že jo, klasicky stresový hormon adrenalin je ten náhlej stres, že když je teďka prostě potřeba utéct před tigrem nebo vyřešit nějakou emergency situaci v práci, něco, co se prostě pokazilo. A ten dlouhodobý, což je zase klasicky, může to být podnikatel, který je v mírným stresu, ale pořád taková chronická záležitost, za to tam je hodně aktivní kortizol, zase dlouhodobý stresový hormon. Co se týká Wim Hof metody jako takové, tak ona je skvělá v tom, že ona nám může pomoct s oboumi. Protože pokud mám stres teďka, aktuální, a my v rámci vlastně té hormetické stresové reakce, jak jsi zmínil, to je podle mě velmi, velmi důležitý pojem, až jako klíčový, protože my potřebujeme tělo vlastně vystresovat. Stres je velmi dobrá pozitivní věc v tomto, hlavně fyzický stres, cvičení, otužování, hlad, asi tři nejlepší věci. Teplotní extrémy, extrémní zima hlavně, ale i horko, jako sauny, hladovění, nebo se tomu říká time restricted feeding a podobně, a přerušovaný hladovění, že jo, intermittent fasting, a cvičení fyzické. To jsou věci, na kterými jako lidi jsme nastavení, naše těla potřebujeme. Protože pokud je nemáme, neurodegenerativní autoimunitní onemocnění na sebe prostě nenechají čekat. Je to takový law of nature, prostě takhle to tady chodí, aspoň tak, jak já to vnímám za sebe. Nenutím ten názor nikomu. V každém případě chlad v kombinaci s dechovou technikou, neboli Wim Hof metoda, jednoduše řečeno, tak ona nám pomáhá s stresem tím, že my se pomocí té dechové techniky dokážeme vlastně uměle fyzicky vystresovat a vydýchat si určitým způsobem ty stresové hormony na nesmírně vysoký level, úroveň neboli, ale tím, že ta dechová technika má víc fází, nejenom tady tu vystresovávací, jak my se pak dokážeme uklidnit a jakoby ty hormony zase stáhnout na mnohem nižší úroveň, než byly. Takže takové jako workout, neboli cvičení vlastně pro nervovou soustavu a pro ten hormonální systém. Silový cvičení, který je jako v mnohem, řekněme, nechci říct důležitější, jo, abych zase nedělal nějakou hierarchii, ale jakoby kořenější pro naše fungování, je cvičení svalů. Protože chlapi a i spousta holek chodí, že jo, do posiloven, tam posujeme různý svaly, většinou ty, co jsou vidět, že jo, aby jsme se mohli fotit na ty Instagramy, jak už o tom byla řeč.
Ale to není úplně to, o co v tom těle jde, jo? Protože já můžu mít velký bicáky, ale můžu do toho být pomalej, vlastně reálně jako slabej, nemusím odnést krabici a můžu být impotentní taky. Což nechci. A právě cvičení s hormonama, s nervovou soustavou, tak mi umožní, že i ty moje svaly, ať jsou jakkoliv velký, tak budou mít větší sílu, já budu mít vždycky dobrou náladu, budu aktivní, proaktivní. Za to třeba zajímavým způsobem zodpovídá v těle noradrenalin, což je nejméně známý z těch tří stresových hormonů, vlastně jako jsou adrenalin, kortizol a noradrenalin. A ještě se to komplikuje tím, že adrenalinu se říká epinefrin a norepinefrin. V každém případě noradrenalin nebo norepinefrin je můj oblíbený stresový hormon, protože on zároveň se chová podobně jako neurotransmitter. A tím, že mi tělo vystresujeme, ať už tím dýcháním, nebo potom tím chladem, tak on je, jak se říká, skrz střechu, through the roof. On se zvětší dvoj nebo trojnásobně. A co se děje? My pak jsme aktivnější, čilejší, máme lepší náladu, protože člověk, který je aktivní, je takový živej, tak většinou nebývá v depresi. Že? Deprese, vysoká zánětlivost právě, to je to, kdy se stahujeme do sebe, nechce se nám hýbat, nechce nám mluvit s lidma. Že? Takže on vlastně funguje naproti, ty stresové hormony celkově snižují imunitu, což je skvělý, protože zánět je vlastně jako imunitní reakce. Je součást imunitního systému. Takže my tím, že máme tady ten pozitivní fyziologický stres, tak my snižujeme funkce té přehnané imunity, že ta autoimunita nebo autoimunitní markery nebo onemocnění. Nějaká lehčí verze autoimunitního, jakoby ne onemocnění, ale té situace. Takže nám stres fyziologický, ta hormeze, vlastně pomáhá se přizpůsobit, schladit ten zánět, schladit tu přehnanou imunitu, a být ve stavu, kdy my se cítíme dobře, živě, aktivně a můžeme dělat vlastně to, co chceme bez nějakých omezení. Takže chlad a dýchání určitě jsou dvě jako ohromné cesty k tomu, aby jsme každý den mohli být, já tomu říkám, nejlepší verze sebe sama. Taky jsem si to nevymyslel v různých amerických podcastech, že to zaznívá často. A mně se to moc líbí, protože tím, že mám hodně hluboký zkušenosti se svou vlastní depresí, tak vím, že ano, můžeš být něčem skvělej, ale pokud zrovna nemáš den a nejsi ta nejlepší verze sebe sama, tak už je jedno, kolik zvedneš na deadlift, bench press, jak daleko běháš, nebo jaký seš úžasný jako společník, ale nemáš možnost to projevit. Takže pojďme být každý den nejlepší verzí sebe sama, a proto já jsem se rozhodl, že se chci otužovat, chci s tím pomáhat jiným lidem, velmi systematicky, a chci učit i tady tu dechovou techniku a i jiný dechový techniky, které nám pomáhají zase se stresem aktivně pracovat a být nejlepší verze sebe sama. To je úžasný. Já když přemýšlím nad Wim Hofovou metodou ještě jako jinak, tak vždycky mi tam vytane jako vedle ta meditace. Že ta meditace, to je právě takový to snižování těch stresových hormonů, bytí teď a tady, protože tam prostě nejsou ty myšlenky na budoucnost, na minulost a tak. A teď u té Wim Hofové metody, tak to je ten extrém, ta jako zvyšování těch kortizolů, těch stresových hormonů a podobně. A ta meditace je vlastně to mindfulness, ten dech a ta soustředěnost je jako hodně výsadní částí celé Wim Hofové metody, že jo? Oficiálně v materiálech se říká, že tři pilíře, že? To je ten mindset, neboli nastavení myšlení, chlad a dýchání. Co je to mindset? My jsme na to dělali dokonce na Wim Hof instruktorském kurzu, vlastně na tom posledním týdenním výcvikovém kurzu, který je poslední třetí závěrečná částí toho celoročního běhu, tak jsme na to s jedním kamarádem z Německa dělali takový mini rozhovory s různýma účastníkama toho instruktorského kurzu a ptali jsme se jich, co pro ně znamená mindset. Bylo to velmi pěkně vidět, že to je něco, co je neuchopitelného, nebo neuchopeno a možná asi i neuchopitelného, že každý z těch lidí, kteří aspirovali na to být instruktoři oficiální certifikovaní Wim Hof metody, tak každý z nich řekl něco jiného. Všichni jsme měli hodně osobní jako pozorování. Ptali jsme se i Izabely Hof, což je starší Wimova dcera. Ta taky na to měla nějaký pohled, že jo, taky asi psala ty skripta a tak, ale mindset je něco, co se nedá zavřít do škatulky. V každém případě to, jak já vnímám chlad, Wim Hof metodu, ale chlad celkově, tak je jeden z nejlepších nástrojů, a určitě ten nejlepší, který znám já, jak se dostat do tady a teď. Protože když je ti zima, jak vždycky říkáme, nemyslíš na blbosti, můžeš, jediný, na co máš energii a na co máš vůbec myšlenky, je bejt tady a teď. To, že zažíváme i v té studené sprše, že najednou krásná mentální očista,
Že já už nemyslím na to, že někdo by měl zaplatit fakturu, jo, Karel řekl, Kristýna udělala, ale jsem tady a teď, brr, je mi zima, nebo vím, že se musím hodně soustředit, nebo musím být doopravdy nepřerušeně tady a teď, abych zvládl vyjít třeba v karatěsech na Sněžku, což jsem udělal asi 3x a je to skvělý pocit, je to náročný, ale ne tak, jak by lidi čekali, vlastně u toho, jako mě třeba u toho není moc zima, jenom pod předpokladu, že se soustředím. Pokud se nesoustředil, přestal třeba na 5 minut, tak jsem v koncích, už dál nedojdu. Ale pokud udržím to soustředí třeba 2 hodiny, což není žádná sranda, že dneska se mluví o tom, že lidi se dokážou soustředit 15 sekund, to jsou 2 hodiny. Ale ten chlad je velmi mocný učitel. To, co Vim říká, já jeho jako osobu velmi respektuji. On jako jednotlivec má velmi silnou misi a to, co říká, tak někdy je tam spousta různých, jako, že to působí jako motivační řeč, ale ta jeho zkušenost je velmi hluboká, to, že chlad je náš velký učitel, tak je definitivně za mě pravda, cítím to tak a v chladu jsem se naučil jedný jako z největších lekcí svého života, bez nadsázky. No já ti moc děkuju za vyčerpávající rozhovor, protože probrali jsme toho fakt mnoho a myslím si, že by bylo úžasný se tady na našem podcastu potkat ještě někdy. A poslední otázka, nebo spíš, řekni nám, kde tě můžou lidi najít. Můžete mě najít jednak na mém osobním webu libormatus.cz, nebo jméno příjmení dohromady. Rozvíjím facebookovou skupinu Zima je zdravá, a ne pomáháme Wim Hofovi, ale když zadáte Zima je zdravá, tak nás najdete. Můj instagramový účet je libor_training, psáno anglicky, všechno malým, takže to jsou ty kanály, kde mě můžete navštívit, napsat, olajkovat. A na tom centrálním webu mám i kontakty, takže kdybyste mi chtěli zavolat nebo napsat SMSku, tak určitě je ta možnost. A co se týká Wim Hof metody, tak mám nově vybudovaný web chladsliborem.cz a z něj nějakým způsobem se vyvstalo to zaměření na dech jako takovej, takže mám i dechsliborem.cz. To jsou dva graficky identické weby, kde vlastně jde o to stejný, protože ta stress managementová linka je takový pojítko mezi těma dvěma zaměřeníma. A na YouTube teďka taky buduju kanál, ale ten zatím není příliš reprezentativní, ale když se podíváte na, zase je to YouTube kanál pomenovaný, jako mám ho na jméno, Libor Matuš, takže tam mě taky můžete najít pár nějakých šílených videí s chladem a jinými záležitostmi. Tak jo, tak já ti moc děkuju a moc děkuju vám, že posloucháte teda ten podcast a my s Vojtou opakovaně říkáme jednu věc, že kdyby vás cokoliv zaujalo nebo si mysleli, nebo byste si mysleli, že jakákoliv informace z toho, o čem se tady bavíme, by mohla někomu pomoct, nebo by pro někoho mohla být užitečná nebo zábavná, tak to sdílejte se svojí sociální bublinou, sdílejte to s náma, protože my se moc rádi učíme, jsme rádi za každou kritickou zpětnou vazbu a přejeme úplně skvělou zkušenost a my se tady s tebou s vámi rozloučíme. Mějte se. Mějte se. Ahoj.